Tak dobrodruhové na svých cestách zažívají velké množství adrenalinu a při extrémním cestování také někdy musí překonat extrémní podmínky. A proto jsem si pro naše moderátory přichystala extrémní výzvu. Ne. Já jsem ráda, že jste tady a byla bych ráda, kdybyste zatím vůbec, prosím, ty utěrky nezvedali. Mhm. To je, mám došlo. Mám tady dvě nádoby a teď vám uvolním místečka. Prosím, posaďte se. Posaďte si na sebe tyto škrabošky. Máme tady dvě nádoby. Každé z nich samozřejmě něco je a já vám samozřejmě neřeknu co. Budete mít na sobě škrabošky a váš úkol je prostý. V každé z těch nádob se nachází poklad. Vaším úkolem je poklad vylovit. Budete mít na to 30 sekund, ještě to nech chvíli zavřené. 30 sekund je tam, abych řekla pravdu, ten poklad je 5 mincí, což je vaše dnešní výplata. Já doufám, že máte škrabošky opravdu připevněné a že už teď momentálně vůbec nic nevidíte. Ne. Diváci už tuší a jo, vidí, úplně. Že se tam nachází. Iberka, nicméně jste připraveni. Že budeme lovit, jo? Vylovíte mince z těchto nádob. Máte na to 30 sekund. A 5 mincí, jo? 2, ano, 5 mincí. Jdeme na to? Jo. 3, 2, 1, teď. Já bych potřeboval, ježiši, fuj. Ne, co to je? To je podle mě rejže, já to je cítím. Je rejže a jo, fazole. Je, vůbec to nechci, já mám jednu, ty? Rebeka už má 4. Cože? Mám 5? Ano. Jo. Tak nic. Můžu to sundat? Můžeš ještě, Romane, klidně pokračovat, ne, jestli chceš silový pletu. To prče, pardon. Ježišmarja, fuj. Tak, Rebeka odmíla. Tak, Rebeko, ty jsi překonala tu největší výzvu dneška. Oh, můj bože, fuj, pardon. Extrém, který jsme pro vás měli nachystaný. A můžu vidět teď, aby si v té přírodě opravdu uspěla. Tak, Rebeka jde plakat, já jsem si to myslel teda. Ještě jsem na vás byla docela hodná. Já tady mám připravený ještě jeden kousek. Ten samozřejmě jsem nenechala vás do něho šát, ale je tady ještě tohle. A v tom jsou také dvě mince, kdybyste si to náhodou chtěli vylovit. Ne, ty to vylov. Tohle asi ne. Uvaříš nám to? Popcorn! Nicméně určitě by bylo fajn, kdyby jsme jim dali takhle za odměnu aspoň nějakou mrkvičku. Rebeko, oni jsou strašně hodní. A za to, že jsme tam takhle nechávali ty mince, tak bychom je teďka nakrmili. Co ty na oni to? Jí, oni jí tyhle ty věci. A... Ale tohle, to jestli něco já nenávidím, tak je to tohle. A ty jsi to vylovila takhle rychle, člověče. Ale ty jsi byla strašně šikovná. Jaký to byl pocit, když jsi na to šahala? To je rejže. Já jsem fakt myslela, že to je rejže, já se omlouvám. No vidíš. Pil, ale to je něco, čeho já se bojím opravdu odmala. Já se to nemůžu ani koukat. Tak teď jsi překonala strach? No. Já jsem teďka zrovna poslouchal jen podcast, kde říkali, že už tyhle ty brouky pěstujeme jako... Jako opravdu na jídlo, že máme v Čechách 7 farem, teda promiň, červy. Máme u nás 7 farem a normálně se to jí jako ve velkém. 22 ano. tun ročně toho. Tak dáš si. Uf, tak dívej se, jak se rozjeli. Nedívej se na to. Nicméně já vám gratuluju a tohle je tvoje dnešní výplata a Rebeko, moc ti děkuji, byla jsi statečná, neskutečně statečná a zvládla si to na jedničku, protože já když jsem to viděla, tak já si myslím, že já bych to nedala. Nicméně děkuju vám.